Násobení číslem 2, strana 5, cvičení 2. Přečteme si zadání, doplňte tabulku. Jak pak budeme tuto tabulku doplňovat? V prvním řádku vidím čísla, v druhém řádku vidím o dvě více, ve třetím dvakrát více. Aha, už vím, co s tím budu dělat. Do druhého řádku budu psát čísla, která jsou o dvě větší než tato čísla a do třetího řádku budu psát čísla, která jsou dvakrát větší než tato čísla. Jak to dokáží? O dvě více budu k těm číslům přičítat dvě. 10 plus 2 rovná se 12. Dvakrát více budu je násobit dvěmi. 10 krát 2 rovná se 20. Druhý sloupeček s číslem. Tak, 3. O dvě větší číslo, 3 plus 2 rovná se 5. A dvakrát větší číslo než 3, 3 krát 2 rovná se 6. Sloupeček s jedničkou. Číslo, které je o dvě větší než 1, 1 plus 2 rovná se 3. Číslo, které je dvakrát větší než 1, 1 krát 2 rovná se 2. Pětka. Číslo o dvě větší, 5 plus 2 rovná se 7. Číslo dvakrát větší, 5 krát 2 rovná se 10. Rozumíte? No, pro jistotu se podíváme ještě na řešení. Ano, tak tu část tabulky máme správně. Čili ještě jednou. Sem o dvě větší číslo plus dvě sem dvakrát větší číslo krát dvě. Všechno si ještě procvičíme tady na slovních úlohách. Petr má šest kuliček. Pavel má dvakrát více kuliček než Petr. Kolik kuliček má Pavel a máme zde vybrat, který příklad nám vypočítá požadovaný výsledek, který chceme k této otázce. Tak se do toho pustíme. Co tady je důležité? Dvakrát více než šest, čili násobím dvěma, dvakrát, šestkrát dvě tady mám dvakrát, ale Jedno je špatně, jedno je dobře. Tak co je dobře? 6x2 rovná se 12. Tak, jedeme dál. Lenka má 9 karet. Eva má o dvě karty více než Lenka. Kolik karet má Eva? 9 a teďka o dvě více. Budu přičítat dvě. Takže 9 plus 2, 9 plus 2 rovná se 11. Takže Eva má 11 karet. Lukáš má pět známek, Jana má dvě, o dvě známky více než Lukáš. Kolik známek má Jana? Pět, o dvě více, budu přičítat, a kde je správné? U B. Takže kolik známek má Jana? Jana má sedm známek. Další. Hana má sedm řetízků. Petra má dvakrát více řetízků než Hana. Kolik řetízků má Petra? 7, 2 krát více násobím dvěma a kde je správný výsledek? Zde. Čili 14, Petra má 14 řetízků. Adam má 4 koláče, Radek má 2 krát více koláčů než Adam. Kolik koláčů má Radek? 4, 2 krát více násobím dvěma, kde je správně 4 krát 2 rovná se 8. Takže, kolik koláčů má Radek? Radek má 8 koláčů. A ještě jedno: Kája má 8 lízátek, Kamil má o dvě lízátka více než Kája. Kolik lízátek má Kamil? 8, o dvě více, plus dvě, kde je správně? Zde. Kolik lízátek má Kamil? Kamil má 10 lízátek. Tak máme to dobře, výborně, 100%. Takže nezapomeňte, jak se doplňuje ta tabulka a můžete se do ní i hned pustit.